Nedaleko za rohem jen kousíček, hraje si dnes Koko a Králíček. Ahoj, Bingo. Hele, co mám? Ahoj, Koko. Ahoj, Charlie. Hop, tady máš, Charlie. Co to je? To je moje obruč Holly. Já s ní umím točit. Dívej se, Bingo. Hula, hula, hula. To byly tři otočky. To je fajn. Ale doma jsem jich udělala sedm. Můžu to zkusit? Jo, ukážu ti to. Nejdřív se postav takhle. Jo. Jo. Potom zatočíš obručí a uděláš tohle. Hula, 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 hula. Hula. Takže je to dopředu a dozadu. Bingo, je to točící obruč, ne taneční obruč. A je to skákací obruč. Skočím ven, skočím dovnitř, skočím ven. Obruče jsou ošidné. Dívej se. Hula, hula, tři, hula, čtyři, hula, pět, hula, šest, hula, sedm, hula, osm. Já osm. Zatím můj nejlepší pokus. Můžu to zkusit? Na Bingo. Taky zvládnu osm otoček. Počkejte, já to dokážu, opravdu. Určitě ano. Zkus to znovu. Je to těžké. I pro mě to bylo těžké. Musela jsem to zkoušet znovu a znovu. A nakonec... Tadá! Dokázala jsem to. Hula, hula. Koko má pravdu, Bingu. Připraven na další pokus? Nekousej jí, Charlie. Flope, už bude oběd? Zrovna ti dělám sendvič s mrkví. Je, mrkvový sendvič. Je tak krásný den. Mohli bychom si vzít jídlo do parku a udělat si piknik. Co říkáš? Ano, pojďme na piknik. Hop, dáme sendviče do krabiček. Ano, můžu si vzít krabičku s hopitým? Jistě. Dobře, tvůj mrkvový sendvič dám sem. Ano. A svůj rajčatový sendvič dám sem. Dobře. Tak a teď potřebuju něco, v čem to odneseme do parku. Já vím, kufřík. Přesně tak. He, pojďme pro něj. Ahoj, kufříku. A tady je deka na piknik. Můžu jí dát do kufříku? Dobře, tady je, Bingu. Děkuji, Flope. Deko, teď půjdeš do kufříku. Dobrá, připravený? Jdeme! Ano. Juhu! Momentíček. Bingu, určitě jsme na něco zapomněli. Sendviče! No jistě, sendviče. Jdeme pro ně. Pořád tady jsou, Flope. Tak, tak. Šup s vámi do kufříku. Mňam, mňam, mňam. Dobře, takže teď tam máme deku. Ano. A chutné sendviče. Ano, tak jdeme. Momentíček. Bingu, jsem si jistý, že jsme zapomněli ještě na něco. Pití. Zapomněli jsme pití. Pití. Jak jsme jen mohli zapomenout na pití? Můžu si vzít mrkvový džus? Takže mrkvový džus pro tebe a mléko pro mě. Můžu to dát do kufříku? Jistě. Šup s pitím do kufříku. Mňam, mňam, mňam. Dobře, takže teď máme deku. Ano. Sendviče. Ano. A pití. Ano, tak jdeme. Co takhle tyhle šťavnaté maliny? Oh, maliny mám moc rád, ale nejsou ledové, Flope. No, led tady máme, Bingu.
A maliny? Flope, a mohli bychom je smíchat? Skvělý nápad. Brenda! Mixer Brenda. Nejlepší mixer na jídlo. Nejlepší mixer Brenda. Dobrá. Maliny? Jo. Mňam, mňam, mňam. Dobrá práce. Teď let, Flope. Jo. Jedeme na maximum. Potřebujeme pomalou rychlost. Dobře. Tak. Teď. Ledové maliny. Mňam, mňam, mňam. Vypadá to ledově a ovocně. Oho, malinová kaše. Mňam, mňam, mňam. To je dobré jméno. Jedna malinová kaše pro tebe a jedna pro mě. Oho, mňam. A mohl bych si ji vypít v tom bazénku, Flope? Dobrý nápad, Bingu. Tak a je toho pity. Jsi přikrytý svojí dečkou. Nezapomněli jste s hopitým na něco? Zuby. Nevyčistil jsem si zuby. Možná byste mohli s hopitým udělat vrn do koupelny a vyčistit si zuby spolu. Dobře. Hopity! Bingu? O, co je, Flope? Ukáž. Tak. Hopity! Vrn! Posaď se sem, hopity. Připraven? Já to zvládnu. Nevymáčkni moc, malinko postačí. Vyplivnout? Vypláchnout? Bim! Dobrá práce, králičku Bingu. A teď je na řadě hopity. Tak jo. Bim! Hodný hopity, už si pěkně čistý. Kliky, háky, kliky, háky. Ahoj. Ta je opravdu klikatá. Ahoj, Pačetko. Ahoj, Flope. Ahoj, Pačetko. Bingu, to je krásný dinosaurus. A jaké má kliky a nádherné háky. Musíš být opatrná. Jsou velmi ostré. Děkuji, Bingu. Hop. Pačetko. Tak zatím. Ahoj. Ahoj. Pando, umí ta tvoje tohle? Ano. Tak jo, Bingu, umí tvoje tohle? Ano. Tak jo, Pando, umí tvoje tohle? Hopity vrn. Páni, nevěděl jsem, že to umí. Hopity vrn. Hopity vrn. Hopity vrn. No, zdá se mi, že vy dva rošťáci nemáte hlad. A? Tak já vaše jídlo sklidím. Ne, ale já mám hlad, Amo. Já mám taky hlad. Flop má taky hlad. Tak pojď, Flope, udělám ti bagel. Jo, děkuju, Amo, to je moc milé. Rajčata, chtěl jsem mrkvový sendvič. Flope? Šel jsi pro ten bagel. Mrkev? Chtěl jsem rajčatový bagel. Sýr, mňam, mňam. Ach ne, rajčatový džús. Kde je moje mrkvová šťáva? Tohle není moje. Jú, hroznový džús. Rajčata. Mrkev? Hej! Máš můj oběd, Pando. Ne, ty máš můj oběd. Já ten tvůj nechci. Tady máš. Na, vem si ten svůj. Hele! Na, tohle je to pro je tebe. Či je tenhle? No a co tenhle? Tady máš, Bingu. Tenhle já nechci. Vidíš, tenhle je můj. Ne, ten je můj.
Já chci dělat něco mimořádného. Co to je, Amo? To je vajíčková hlava. Já ji chci. Já taky. I já. Všichni si jednu udělat. To je tráva? Ne, pando, to je řeřicha a dá se jíst. Oh. Ano, prosím. Flop stříhá vajíčko. Je to dobrota. Ochutnejte. Mňam. Chutná mi? Mně taky. Fuj. Pando. Tak dobrá. Lepenka. Lepenka, housenka. Ještě prosím. Jo. Charlie. Hlupáčku. Au, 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 au. No, Koko, jsi v pořádku? Řízla jsem se do prstu. Oh, krev. A je, Koko, řízla ses o papír. Bolí to. Ano, musí to bolet, ale něco s tím uděláme. Potřebuju náplast. Au, zůstaň v klidu a já ti ji přinesu. Chudinko, Koko. Tak, Koko, kterou barvu bys ráda? Fialovou, prosím. Můžu dostat oranžovou? No. Ne, Bingu. Náplast můžeš dostat jen, když si opravdu ublížíš, jako já. Koko má asi pravdu. Náplasti jsou pro naléhavé případy, Bingu. Tak, jak se cítíš? No, pořád to bolí, ale teď už je to malinko lepší. Děkuju, Flope. Chudinko, Koko. No, ale dál už tvořit nemůžu. Musím mít prst v klidu. Mohl bych být doktor. Dobrý nápad. Hele, Charlie. Pospěš si, potřebuju tě, doktore. Tak řekni mi, kde to bolí. Tady. Jsi vážně moc statečná. Já vím. Charlie. Pšt. Musím si ji poslechnout. No. Teď ti musím změřit teplotu. Au, Bingu! Promiň. Opatrně na ten prstík, Bingu. Dobře. Jsou 4 hodiny. To je čas, Bingu. Ne, Charlie. To je kladívko na kolena. A teď řekni klep. Klep? Klep? Fajn. Teď už je ti o moc lépe. A teď budu doktorka já. A ty budeš pacient. Dobře. Lehni si sem. Je ti opravdu špatně. Můžu dostat náplast? Ne, Bingu. Náplast můžeš dostat jen, když ji opravdu potřebuješ. Nekousej to, Charlie. Děkuju, Bingu. Co bude k obědu, Amo? Budeme mít jednoduché těstoviny. Jo, ty mám nejradši. Co jsou to jednouchoučké těstoviny? Jednoduchoučké těstoviny. Jsou to těstoviny s hráškem a smrkví a jsou moc dobré. Lahůdka. Můžeme ti pomoct? Ano, jistě. Jo. Můžete být moji šéfkuchaři. Co je to šéfkuchař? Šéfkuchař je, když umíš skvěle vařit. Ano. Já umím skvěle vařit. No, šéfkuchaři, nejdřív mi ukažte ty špinavé a ulepené ruce. Sulo, můžeš nám tu mrkev umít. Jupi. A šéfkuchaři, Bingu, ty ji můžeš odnést ke škrabce. Ano, dobře. Cáky, cáky. Tahle je křupavá, Flope. Děkuju. A tahle je nejoranžovější. Haha. A ještě jedna. Nádhera. A co dál? Teď jdeme na hrášek. Amo, tohle není hrášek. Ještě je v luscích. Sulo, chceš ukázat Bingovi, jak se hrášek vyndává z lusku? Ano. Takhle, Bingu. Musíš ho zmáčknout a on udělá lup. A pak... Hop, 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 hop. Flope, koukni na ten hrášek.
Tenhle chtěl utéct. Flope!